Vítám vás a zdravím u takového informativního videa, jak už název napovídá. Rozhodl jsem se po 333 streamech odejít streamovat na Twitch, ale stále na tenhle kanál nezanevřu, budu ho tady krmit nějakýma videama, možná záznamama streamů z Twitche, a proto, kdo chcete, můžete přijít na Twitch, mám tam kanál, který se jmenuje Vastovny. Začínám tam, takže ke mně buďte trochu schovývaví, protože je to podle mě trochu španělská vesnice. A nemůžu si pomoct a nezačít tak, jak jsem před 2 lety začal tady na tom kanále, a to Roguelike Road Darkest Dungeon, ale budou v brzké době přibývat další záznamy, z toho budou uveřejňovaný zde na tomto YouTube kanálu a stále se budu snažit tvořit i videa, které budou ale kratší, aby to bylo takový přehlednější a mělo to nějaký smysl. Takže díky moc za vaši pozornost a pokud chcete navštívit někdy můj Twitch kanál, tak můžete kliknout na ikonku Twitche na mém YouTubeovém kanálu a tam kanál Vastoviny najdete. A garantuju vám, že tam budou časem velmi zajímavé věci sedít, takže uvidíme. No, snad se podaří, ale jak říkám, začínám tam, takže mám z toho trošku hlavu v pejru a zkrátka uvidí se, jak to půjde, ale bez vás to samozřejmě nepůjde, takže vás tímto pozývám. A upoutávky, až budu na Twitchi, tak budou uveřejňovaný tady na YouTube kanálu taktéž v nějakém krátkém formátu. Děkuji vám za pozornost, díky moc. Děkuji všem za podporu tohoto kanálu a těším se, že se někdy shledám stejnýma lidma, jako tady na YouTube, s kterýma se občas potkám, tak se setkám i na Twitchi. Takže mějte se krásně, mějte se fajnově a to je vše, přátelé. Díky moc za vaši pozornost.